Ježíš, ahoj, já vás zdravím, tady Johnny Uhlík. Právě teď jdeme do Power & Squash Fitness v Plaze, je to vlastně nákupní galerie Liberec. A co se tam bude konat, je tam teď amatérský trojboj v powerliftingu, což znamená dřep, bench press a mrtvý tah. Jdeme závodit, celý den budeme natáčet, bude to v pohodě, snad tam dřepnu aspoň v těch pade, no. Vidíme. No asi tak do 5 minut budeme na místě, v 8 hodin bude probíhat vážení, což znamená, že jsem nesnídal, měl jsem jenom čaj a až se zvážíme, tak a až se zvážíme, tak se nažeru, mám donaty v tašce, pak si dám nějaký sachariáček pěkně a dáme to tam. Takže určitě sledujte tohle video dál, buďte u toho a za chvíli se vám ozvem. Čau. Jo, právě jsme dorazili na místo. Právě jdem nahoru do Power Fitness. Zvážit se a nažrat se. Co za mnou? Jedem do Power. Jako jsme zvážený, jsme změřený, výška stojanu, všechno. Tady mám lísteček, kam budu zapisovat ty pokusy, výkony, všechno, propady a tak dále. Hele, všechno to máme. Zhruba tak za 15 minut bude rozcvička. Dáme si nějakou tu rozcvičku a v 9 zahájení, no. A začne ten mordor pěkně. Hele, já se jdu najíst, jdu se nažrat trošku, odpočinout a zase se vám ozvem. Zatím. Round 1. Dobrý. Tak mi řekni, jak se vede dneska, jak to je všechno? To není nic moc, no. Měl jsem základ 195 a zvládnul jsi? Nevytlačil jsem, měl jsem dvakrát mě
zklamali záda a ten třetí byl neplatný kvůli hloubce. No. Ten se vytáhl, ale kvůli hloubce to bylo. A tak teď přijde bench, na to bude v pohodě. Tak uvidíme. Určitě, Já hele. spíš mrtvola. Držím palce a bude to v pohodě. Jo, díky. Nemám co říct. Co, pocit z dřepu dobrý? Ne, Ne jo. ne. Jak to? Musím dát víc příště. To půjde, ne? A A jo. tak síla je, ne? Nebo? Síla je, A ale... teď přijde bench, jak se cítíš na bench? Bude to? Bude. Bude. Kolik myslíš, že tam 80. dáš? 85 bych mohl. Nejvíc? To bude určitě, hele. Super, dík. Nevím, jak jsi spokojený s výkonem dneska? Super, o 10 kg víc než normálně, takže pecka 190 na dřep. Jo? A co z benče? Těšíš se, máš pocit, že... Hele, první je 170, tak jsem zvědavej, no, ale dám to. Jo. Dám to všechny porazím, A na bench. Matula, co? V pohodě? To je nejlehčí. Ty se pomrtvoli se bojím, ty vole. Bojíš? Jako svině, no. Bojím se, že mi bolí mě záda, kámo, takže... A tak síla bude určitě. Jo, si myslím. bude. Dám to. A co atmosféra? V pohodě všechno. Jo, tady je mrtě lidí, že jo, Mrtě lidí. pecka, takže super. Takže dobrý. Super. Tak je ti Pozdrav. dobrý. Tak nám řekni, jak jsi spokojený dneska s výkonem. Tak s výkonem zatím jsem spokojený, 240 na dřep, docela ujde, chtěl jsem víc, ale nevyšlo to no. Já jsem spokojený zatím, uvidíme, jak padne bench, ale určitě moje dominanta bude mrtvej tah, si myslím. Super, a tam si dáš kolik si věříš? Ale tam mám základ 280 kg, tak doufám, že dneska bych chtěl pokořit nějaký osobáček, chtěl bych zkusit 320 dát, no, ale uvidíme, jestli to padne nebo No ne. já myslím, že ta atmosféra tady je, že ten adrenalin to tam Jo, napumpuje. myslím že, taky, že to padne že dneska. to bude. Jo. A teď bench jak bude, co myslíš? Kolik to Bench bude? nevím, proti to se stopkou jsem nikdy neskoušel, takže uvidíme, no, bojím se toho benche. Ta stopka je docela zrádná, to. Ta stopka určitě vezme hodně síly vezme, no, takže těžko říct, jak to potom dopadne. A zkusím se jako to takhle, co uděláš s výhrou. S výhrou, to nevím, asi celou prohraju v kasínu někde. Jo, tak jo. Tak jsem zvanej, doufám, ne? To je jasný. Tak jo, díky a ať se daří. Díky Jo. moc. Round 2. Round 3.
Já jsem spokojený, pohoda. To, co jsem chtěl, tak jsem dal úplně v klidu. Tak jo, jsme na konci tohle videa, já jsem Joe Douhlí, pokud se ti tohle video teda líbilo, tak mu určitě dej like. Taky odebírej tenhle kanál, díky za sledování a mějte se krásně a u příštího videa. Čau.